Dobrý den, vítám vás na pozápasové tiskové konferenci 13. kola Fortuna ČFL mezi domácím FC Písek a hosty ze Slavie Praha. Poprosím oba trenéry o zhodnocení zápasu, nejdřív trenéra hostí pana Hyskýho. Tak prvně bych chtěl pogratulovat domácímu vítězství. Myslím si, že z naší strany to bylo povedené utkání, že jsme jako herně nepropadli určitě, naopak jsme si v těch 90 minutách dokázali vytvořit víc střeleckých možností než domácí. Myslím si, že jsme měli i větší šance. Bohužel v 21. minutě se domácí dostali do vedení po rychlé akci za naši obranu. To jsou věci, na které jsme se upozorňovali a bohužel prostě jsme to nepohlídali. Věděli jsme, že Písek má hráče, kteří jsou schopní prostě jít do rychla. Ještě samozřejmě chyběl Valenta, který je nadstandardní na tu třetí ligu. Nicméně ta kvalita tady určitě je. Musím říct, že Písek, protože hraje před námi ty zápasy, tak ho jako sledujeme často a víme, že ne náhodou má 21 bodů. No. Prostě ta kvalita tady je, potvrdilo se to, určitě tam byly nebezpečné věci v tom přechodu jakoby do rychla, ale myslím si, že naše mladé mužstvo prostě to zvládlo celkem slušně herně, že jsme dobře kombinovali. Využili jsme toho skvělého hřiště, který tady je, musím říct, že na tom se hraje fotbal skvěle. Bohužel prostě jsme zklamali a bylo to po několikátý už koncovce, protože ty šance, které si vytváříme, tak jsou víceméně 100%. A bohužel nejsme schopni dát gól, takže to samozřejmě ten výsledek ovlivnilo a myslím si, že by tomu zápasu slušela spíš remíza než naše prohra, ale prostě v té finálce jsme zklamali a proto si neodvezeme vůbec nic. Děkuju, poprosím trenéra domácích. Tak já jsem to utkání viděl tak, že dneska prostě nevyhrálo lepší mužstvo, ale řekl, že možná malinko obětavější. Co se týče té hry, tak vlastně samozřejmě Slavia měla herně navrch, což mi samozřejmě trošku vadí, že ten rozdíl byl na můj vkus docela velký, i oproti třeba tomu zápasu v Plzni, ale tam jsme zase nebrali ani bod, takže dneska jsme možná sehráli ještě horší utkání než Plzni, ale máme 3 body a to je pro nás teďko hrozně důležitý. Jo. A vlastně celkem si myslím, že jsme byli dobře připraveni na tu Slavii, protože jsme věděli, že pokud ji nebudeme pouštět do žádné větší kombinace, co se týče kolem našeho vápna, tak není nebezpečná, protože vesměs hodně míčů sehrávají dozadu, pokud nemají kam, a to vlastně je potom jenom čekání, jestli se odhodlají nějakou situací nebo nějakým překvapivým momentem se k nám dostat. Myslím si, že jsme celkem slušně to měli pobraný až teda na tu situaci ke konci, kdy vlastně Bělda musel vykopávat z branky míč, který už teda jako mířil za Sáďu. Jinak si myslím, že jsme to utkání odbojovali, za což teda klukům dík a i vlastně trošku toho štěstíčka jsme měli a jsme za to rádi, že jsme to zvládli. Poprosím dotazy. Na pana Hyskýho, vy jste tady dvě takové významné utkání za sebou, měli jste derby se Spartou s Bčkem, 13 diváků jsem koukal dneska přes 11, jak se mužstvo vašemu nebo i celému týmu, jak to vnímáte, jak tyhle návštěvy na třetí ligu dát standardní derby? Jsme za to rádi, hraje se to pro lidi a myslím, že to je velký rozdíl, já už jsem to někdy říkal, prostě my jsme minulou sezónu hráli juniorskou ligu a ta prostě neměla vůbec atmosféru. A myslím si, že tady, prostě, když přijedeme ven, ať je to kamkoliv, tak lidi přijdou, těší se na to, prostě Slavie táhne. Myslím si, že všechny ty prvoligové týmy v té naší skupině, ať je to Sparta nebo Plzeň, takže přiláká ty lidi. A proto naše mladé mužstvo je to jenom dobře, protože oni potřebují takovou atmosféru. A musím říct, že tady to osvětlení, všechno, celá ta atmosféra, že to bylo důstojné a musím říct, těm klukům se prostě hraje dobře v tom. Na domácího trenéra ještě otázečka, změny v sestavě, dneska tam zase nějaké proběhly, osvědčily se, Valenta hrát samozřejmě nemohl, hrát se vykartoval v Plzni,
Tak my teď na poslední dobou řešíme různé zdravotní problémy u několika hráčů. Bohužel nám teď vlastně ještě dopoledne vypad Holí, který měl nastoupit teda na levém deku. Takže jsme to vyřešili tím, že jsme tam dali Kubiše. Myslím si, že v dnešním zápase obstáli proti tak běhavým klukům, jako byli ty ze Slávie. Ač mu je tolik, kolik mu je. 40 let. Nebo chtěl jsem to říkat, kolik mu vůbec je, protože to je dost. Ale zvládnul to si myslím na výbornou. A já doufám, že teď budeme mít dostatek času na to, aby se kluci dali dohromady, aby jsme to zase nějakým způsobem stabilizovali a nemuseli jsme to lepit takhle postupně. Jinak na pana Vyskyho ještě jednu otázku. Koukám, že jste nejlépe střílejícím klubem v České republice. Dva zápasy, jeden gol. To jste asi čekal větší produktivitu o takhle silného útoku do té doby. No, tak my sice střílíme góly, ale taky hodně dostáváme. Je to určitě tím způsobem hry, prostě my nechceme nikdy na nikoho čekat. Snažíme se do těch kluků jako vštěpovat aktivitu při bránění a samozřejmě, že jsou situace, kdy propadáme. Jako, no, máme problémy s mančaftama, který hrají jednoduchým způsobem, no, který hodně nahoru. Ještě nemáme prostě tak tomu, že toho vyspělí soubojově. A myslím si, a trenér tady mluvil o tom, že dneska jakoby, si myslí, že byly trošku líp souboje na tom, a bych řekl, že dneska jsme se vyrovnali o soubojovosti, ale zase Písek není úplně mužstvo, který by hrálo jednoduše a nakopávalo, taky se snaží hrát fotbal, takže to nám vyhovuje. A co se týče té produktivity, no, tak jako, asi není možný předpokládat, že celou tu sezonu pojedeme a budeme dávat branky. Na druhou stranu důležité je si vytvářet šance, a my v každém tom zápase šance máme. Bohužel teď se nám třeba zranil Imad Rondič, který je náš nejlepší střelec, dneska mohl přijet střelec. To je samozřejmě zásah a trochu víc čekám od Farida Nabijeva, který umí dávat góly, má na to čich prostě a ten nám v poslední době prostě spí, nestřílí ty góly a to mužstvo to pociťuje. No. Samozřejmě to není jenom o těch dvou, je to i těch ofenzivních hráčích, co hrajou na křídlech, nebo ty ofenzivní záložníci. A jak říkám, no, je to jenom, někdy je to od úrazu prostě a hlavně tam chybí prostě kvalita. No. Jakmile hrajeme do plných a většinou ty zápasy hrajeme do plných, tak jsme netrpěliví, pořád to někam cpeme jakoby středem, často to ztrácíme, místo toho, aby jsme si to trošku povolili z jedné strany na druhou. Počkali si na to, až se vytvoří ta situace a v tomhle tom prostě ty kluci musí pozbírat zkušenosti a naučit se to hrát. Ale ofenzivě, myslím si, že ty góly zase padat začnou, teď máme poslední dvě kola před sebou, jdeme do Plzně a máme doma Rakovník a věřím, že jako zůstaneme nejlíp střílejícím gólem v Čechách. Jinak tomu, že to, jak říkáte, je zajímavě složený, jsou tam hráči z různých končin, jak sám třeba s ním pracuje, je to od Afriča do Borumony, jsem koukal, jak se dokážou začlenit do toho mužstva jako cizinci. Rumuny už nemáme, ty už jsou pryč. Tak máme Farida Nabijeva, což je Azerbajdžánec, ten už je tady 3 roky, takže je adaptovaný, trošku mě štve a jakoby nás, protože není schopný pořád jakoby se dorozumět česky pořádně. Je v tomhle tom hodně línej. Pak i Imad Rondič a Luka Radotič, což jsou dva Balkánci, jako, ale ty jsou tady taky už jakoby 3. rok a jsou adaptovaní, mluví česky, rozumí, takže s nimi je to v pohodě. No a teď nám do mužstva přibyl João Felipe, Brazilec, a s tím je to nejsložitější. No. Ten je tady chvilku, mluví jenom portugalsky, takže to je hodně těžký. Spolíháme na to, že je to přírodní hráč, prostě těžko se mu něco vysvětluje. Je potřeba mu dát trochu víc času a musí samozřejmě zapracovat na jazyku, ať už je to angličtina nebo čeština. Takže s ním je ta jako komunikace nejsložitější. No. A jinak je to v pohodě. Jinak jsem četl někde cíle před sezóní slavistický Bečů, že do 2 let byste chtěli vykopat druhou ligu. Platí to stále? Sparta má ty samé ambice, ta by chtěla rovnou hned, že? No tak my jsme do té 3. ligy šli s tím, že jako prvotní je pro nás rozvoj těch mladých hráčů. Jo.
určitě jsme to neudělali tak jako Sparta, nebo třeba Táborsko, kde jsme prostě poskládali zkušený mužstvo. Sparta postahovala jakoby hráče od všude. Hrajou málo s těma hráčkama jedničky nebo dvojky, my máme vlastně téměř celý to mužstvo z těch jako z dorostenců poskládané. Postavili jsme celý jeden ročník. A uvidíme, těžko se to říká, je tam horizont 2 let, ale je potřeba jakoby zase to zhodnotit po sezóně teďko až potom v létě, jak ty kluci zůstanou pohromadě, protože je to tak, ten předpoklad je takový, že se znovu jako posunou dorostenci nahoru a chceme, aby hráli jakoby co nejdřív dospělý fotbal, protože to je samozřejmě rozvíjí úplně nejvíc. A jestli to jakoby zvládneme postoupit nebo ne, tak to je až jako druhořadá otázka, nebo druhořadá věc pro nás. Rozhodně nejdůležitější je to, aby ty mladí hráči hráli takovýhle zápasy na takovýhle terénech s těžkýma soupeřima a před touhletou atmosférou, to je to, co jim dá nejvíc. Určitě. Na domácího trenéra v létě, když jsme se dívali na soupeře, tak jsme tam byli všichni bavy a teď Písek poráží Bčko Slávě, vyhraje i na Spartě. Jak se to poslouchá? No, tak tohle to se poslouchá moc pěkně, že? Tak to se nebudeme nahávat, že takovýhle vlastně výsledky, které... O tom roční umístění. Kor po tom jaru, tak je to super. Ale já bych teďko navázal právě, my jsme se vlastně na jaře, jelikož to nemáme úplně tak mladý tým, jako má kolega, ale měli jsme taky mladý tým a přesně jsme se potýkali s tímhle tím, co tady řeší teďko vlastně oni. Takže to bylo to, že my jsme... Dalo by se říct, dominovali v tom zápase, ale nebyli jsme schopni střelit gól, nebo by jsme měli nějakým způsobem udržet ten výsledek, který jsme měli dobře rozehraný. Takže ten čas přišel, že už se to zase překlopilo k nám teďkon a my musíme potvrzovat vlastně tu naši kvalitu a jít od výsledku k výsledku. A za to bude potom pěkný pohled v létě. Už teď je to hezký pohled, musím říct. Ještě poslední otázečku na oba dva, už se asi těšíte na konec fotbalu podzimu, až si na chvilku odpočinete zase od fotbalu, naberete nový sídly, naberete, dobijete baterky, jak se říká oba dva. No pro nás to nekončí ještě, že máme Ligu mistrů, takže my hrajeme teď, jedeme do Barcelony, no, a víceméně s většinou toho týmu tady, pak nás čeká ještě 2 kola teda v české fotbalové lize a máme doma Inter a 10. prosince hrajeme na Dortmund, takže pro nás to ještě jako zdaleka nekončí a ta sezóna pro nás bude ještě hodně dlouhá. Navíc kluci jakoby reprezentujou, že máme reprezentaty do 18, do 19 let, zase odjíždějí, myslím, příští týden do Holandska, budou mít 2 zápasy s Holandskem a s Mexikem. Takže to nás rozhodně jakoby, takhle nakonec ještě nemyslíme. Ještě to bude dlouho. K tomu ještě bych měl dotaz, jak se do hlav hráčů dostáváte tím, že jednou hrajete na Inter Milan a pak s Rakovníkem? Nemůže to taky hrát nějakou roli v té psychice těch hráčů? Určitě to hraje velkou roli. No, někdy je to těžký, jakoby ty mladí to ještě neumí úplně pobrat. Není to jednoduchý, ale od toho máme jakoby ty starší hráče, že jo, Míra Podraský, teď je velká škoda, že máme zraněného Michala Švece, protože ten nám chybí strašně moc. A ty jsou od toho v té kabině, aby prostě je srovnali, aby je připravili, zase trošku je dali na zem a připravili je na to, že nejedou hrát na Barcelonu nebo do Dortmundu. Dobře, ty zápasy jsou úplně jiný, jako musím říct. No, teď zrovna třeba Písek hraje opravdu fotbal, jo? Tady to je jinak, ale většina těch mužstev v té ČFL prostě to je jednoducho nakopávání prostě a to se nedá s tou ligou mistrů vůbec srovnat, tam se prostě hraje úplně jinak, takže je to složitý jakoby přeorientovat. To přesunutí, už jsme doma, musíš se soustředit na českou fotbalu. Milane, ještě ta zbývající otázka na tebe, konec podzimu. Poslední zápasy, jak se těšíš ty, no, vydařený podzim? Já doufám, že to bude vydařený podzim, protože ještě samozřejmě je ve hře 6 bodů a my jako nekončíme samozřejmě tím posledním zápasem, protože tam v prosinci máme další jakoby blok tréninkový, který musíme splnit a teprve pak můžeme ukončit a užít si Vánoce, jo, takže no, zase není dobrý hnedka po té sezóně to všechno hodit pod stůl a skončit, protože pak by vám ty hráči přišli zdecimovaný po tak dlouhém volnu, ale tak musíme pracovat furt, neustále. Ale samozřejmě potřebujeme odpočinout všichni, jako to jsem
jako je normální. Každý má nějaký ten svůj osobní život, který teďkon jde stranou, pokud je ta sezóna, a je dobrý to potom nějakým způsobem kompenzovat. Tak děkuju a přeju obou týmům, ať se daří a ten podzim se dotáhne. Díky moc. Díky. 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 Díky.